A doslova za dveřmi je tedy v tom případě vydání nového alba skupiny Květy. Bude mít název 1,40 minut. Tahle novinka je desátou řadovou deskou skupiny a nemá prý žádný koncept. Zachycuje jenom radost z nápadů a taky ze společného hraní. Vychází už tuto neděli a 18. prosince se potom bude křtít v Pražském paláci Akropolis o den později, třeba v Brněnské staré pekárně. Známe už je ve studiu frontman skupiny Martin Kišperský. Dobré dopoledne. Dobré ráno. Ten název, Martine, 1.40 minut, mm. to je takový zajímavý název. Tak co za ním stojí? Já jsem si přál, aby nebylo tomu posluchači nebo komukoliv, kdo s, s tím dostane do kontaktu s tou deskou, tak aby nebylo jako ponoukáno vůbec, co si má myslet. Aby tam prostě byla ta časomíra. Má to tu délku, co mýval vždycky gramodesky, protože tam se musí vejít. A to je 1.40 minut? Je to 1.40 minut. Mm. A tak chci, aby si každý udělal názor sám, nechci vlastně nic postrkovat. A chci, aby to fakt slyšel. A taky chci říct, že to je deska, že ten formát mám rád, že jsme sice půštěli nejdřív singli ven, ale že nám záleží na tom, aby se to člověk pustil v tom pořadí a v tom celku, který to dává. No a taky jsme si na poslední, na poslední řadě říkali, že to je vlastně velká jako věc na 40 minut. Jo. Že sice jako dny utíkají, ale udělat si tuhoto tu jako časomíru klidného poslechu je, jako, je trošku luxus. Když je člověku třeba 40, plus, tak najednou se to hodí tolik, že to nejde každý den. A my si teda přejeme, aby to někdo udělal, pokud možno opakovaně. <laughs> vy jste říkal, že ten název nemá nic evokovat tomu posluchače, ale když si ty písně pustí, tak mm -hmm. si na ně udělá nějaký názor. Co je spojivě? Protože vy jste mluvil o opravdové tvůrčí svobodě, ve které to desáté album vznikalo. Tak co si pod tím představit? Tvůrčí svoboda asi je v tom, že člověk už toho má hodně za sebou. Je to prostě naše asi desátý album a hrajeme 20 let a člověk z toho hodně vyzkouší a najednou zjistí, že mu záleží na těch písničkách. A mně se právě líbí, že ten příběh se tam vždycky dostane. Jo? Když si prostě pustíte Seržanta Pepra od Beatles, jedno z nejslavnějších alb všech dob, tak to nic jako nespojuje, že byste mohli říct, že to má jeden příběh, ale nějak to, nějak to jako příběh dohromady má, je v tom jako duch doby, je v tom to, čím oni žili, tak to si myslím, přiští, jako skromnosti se s tím nesrovnávám s Beatles, ale že to máme i na naší desce, že to, jak jsme, jak žijeme, jak tvoříme, s čeho máme radost, co je smutný, to tam všecko je. Posluchačům darujete 1,40 minut poslechu. A oni by nám mohli darovat 1,40 minut poslechu. On, tak, nebo naopak ukrást vám 1,40 minut, těžko říct. Vypůjčit si. Ne, vypůjčit si, z jaké strany se to vezme. Jak dlouho, jak kolik je práce na 1,40 minutách hudby? No, tak dá se říct, že to je jako několik let předtím, než to dneska vyjde, ale taky se dá říct, že to je jako celý život, protože nikdo jako neví, kdy začíná vlastně ta uh, tvorba toho. Ty nápady jsou jako takový humus, co se člověku usazuje a pak z něho vyroste uh, ta květina. A vůbec se nedá definovat, uh, kdy to začalo. Já třeba mám na té desce písničku. O jedné holce, kterou jsem ne, kterou jsem potkal v roce 2007. A až teď jsem napsal od ní skladbu, nebo je tam vzpomínka na to, jak jsem byl před 20 lety na pracovním úřadě a jmenuje se to paní z kanceláře, což není milostný song, ale, <laughs> ale je to taková jako observační písnička, že jsem si vzpomněl na to, co, co jsem si tehdy představoval, že asi její den, jak vypadá ten den paní z kanceláře. Tak a to tom musel jen. být silný zážitek, když si to pamatujete takhle dlouho. To je totiž zajímavé, mě se některé věci teďka vyplavují. Jo? Nejsem si jistý, co jsem přesně dělal včera ráno, ale vím, co se dělo před 20 lety. To už je tak jako plížící se stařická záležitost. <laughs> Začíná nostalgie. <laughs> Přesto ty písničky zdají se být každá z jiného světa. Je tam něco, co je na těch 41 minutách spojuje? My jsme chtěli, aby to dýchalo. My jsme to chtěli, to album, aby v něm byl jako vnitřní prostor. Jako nepředspat toho. My jsme byli s kapelou vždycky zvyklí dávat hodně vrstev a i teď tam je. Jsou tam všechny ty nástroje, co, co máme, ale zároveň jsme Nějak dbali na to, aby tam byl prostě vnitřní prostor. A není to jenom zvuk, protože už vznikl třeba taky videoklip k písni Padre Pio. Mm -hmm. O čem vypráví, jak vznikal ten Video videoklip? No, to byla taková zvláštní věc. My jsme si řekli, že bychom si chtěli udělat záznam z koncertu. A přemýšleli jsme jak. A pak jsme si uvědomili, že dnešní telefony mají už tak dobrý obraz, že když jenom poprosíme na jednu písničku, ať nás lidi natočí, z těch mnoha míst, kde před námi stáli. A pak nám to pošlou. Takže máme jako třeba 20 kameramanů, který bychom nikdy nemohli sehnat. Tak tohle se stalo. A tak jsme to pěkně poskládali za sebe, to, co se natočilo na tom koncertě. A pak ještě se k tomu přidali záběry z výletu do Budapešti, který byl vlastně moc pěkný a úplně normální, obyčejný, ale najednou, když se promíchá ta písnička, ty záběry z těch mužů, co drží své hudební nástroje a ještě to toulání po městě, takhle během toho docela slunného podzimu, tak to vytváří nějaký přesah, těžko definovatelný, hezký. 1,40 minut vyjde už tuhle neděli. Martine, je to trošku symbolické datum toho 17. listopadu? Dokonce to je tak, že jsme vydávali i minulou řadovou desku 17. listopadu. Pro mě to pořád hodně znamená. V době, kdy jako nedělá za těžko spoustě lidem to všechno jako relativizovat, tak pro mě to tak není. Pro mě je tenhle symbol jako boje za svobodu důležitý a proto... I, i když to je maličkost, kdy to dneska vyjde a za chvilku to tady nebude nikdo vědět, tak já si to jako nemohu odpustit a chci tohle gesto udělat. Frontman skupiny Květy Martin Kišperský zůstává s námi ve studiu. My si teď pustíme písničku Syna. Jsou dny Ondatra nebo Berlios, to jsou názvy některých písní, které najdou fanoušci skupiny na jejich nové desce 1,40 minut. No a frontman květu Martin Kešperský stále s námi ve studiu. Martine, jaké to je poslouchat něco staršího, když aktuálně žijete tou nejnovější tvorbou 1,40 minutami? V pohodě, tak jsem jsme tady zmiňovali, <laughs> že jsem jako sentimentální, tož jsem asi už zhruba tak od 17 let a... Teď, když jsem slyšel tu písničku Syn, která je z roku 2015, tak mě nejvíc naskakuje to studio, ve kterém se točila, u Ondry Ješka na Ořechovce, ty dny, pamatuju si přesně, si pamatuju přesně, jakou se měla na sebe mikinu, když jsem to točil, zvláštního. To jsou, to jsou zážitky, to mm. se člověku propíše do paměti. nápisy tam byly. Mm. No, <laughs> Každopádně, vy jste nám taky prozradil to posluchači, neslyšeli, že na té nové desce, mm -hmm. na jejíž písně si tedy musíme ještě pár dnů počkat, takže jsou klidnější písně, nebo jak to popsat? No, myslím si, že na rozdíl od té desky Květy květy, která vyšla před pár lety a která, která byla hodně roková, tak tady jsou taky asi jako dvě takové punkovější pecky, jako byl ten syn, ale pak je tam nějaký ohmatávání zase jiných území. To slovo pop má trošku handivej poton, nebo mělo pro mě starýho underground děláka z Brna kdysi, ale vlastně je to o odvaze, pro mě osobně to teďka je o odvaze, jako hledat nějakou formu písničky, která je zpěvná, čitelná a přitom má nějakou sílu. Tak o to jsme se pokoušeli. Takové písničky tam doufám jsou. Vy jste se o to pokoušel společně s Alešem Pilgrem a taky Ondřejem Kyasem a nově i multiinstrumentalistou Jiřím Habartem. Proč jste právě Jiřího Habarta přizvali ke spolupráci? Jirka Habarta Vlastně se do kapely dostal proto, jinak, protože je hrozně šikovný, to jsme věděli, už na dálku, a taky protože je workoholik, takže <laughs> <laughs> přesto, že už je obsazen několika soubory, tak se jako ještě uvolil pro další. A nakonec se ukázalo, že to má ještě v sobě výhodu, že tu desku produkoval, protože jí dal jako ten zvu, zvukový uh, obraz hezký. Tak to jsme fakt neprohloupili <laughs> a taky to umožnilo se vrátit k bicím Alešovi Pilgrovovi, který hrál předtím na minulé desce na baskytaru, ale vrátil se k bicím a tím pádem jsme potřebovali basáka a dostali jsme podle mě úplně nejlepšího basáka v Brně minimálně. <laughs> Martina, teď nechce, abyste mluvil za ostatní členy skupiny, nebo zkrátka za muzikanty, kteří se objeví na Albu 41 minut, ale když jste mluvil o tom, že ty písně chtějí zachytit nějaký duch doby, nějaký mm -hmm. pocit, že vlastně vznikají desítky let, než k ním dospějete. Mají to tak všichni stejně, nebo to někdo cítí jinak? Přinášíte tam různé impulzy do té tvorby? No jestli mám, jako se vyjádřit, k členům kapely, No tak já si myslím, že naprosto nepochybně v tom, co vkládají do toho kluci a to jsou vlastně barvy v těch aranžích a názor na to, jak ty písničky mají vypadat, tak to stoprocentně je jako něco, co v nich musí už dávno být. Podle mě člověk zraje... Mně přijde, že se člověk fakt nejvíc v hudbě učí poslechem. No? A ne nějak systematicky, ale tím, že prostě poslouchá věci, dělá si na ně názor, trošku je analyzuje a potom, když je součástí nějakého celku, kde se řeší, jak má ta věc znít, tak potom ten svůj cit používá na základě zkušenosti, která tomu předcházela. A to teda si myslím, že v tom je všechno, že tam jsou metalové začátky našeho Aleše bubeníka, že tam jsou popové obsese Jiřího Habarty i klasické hudební vzdělání našeho klávesisty Ondře Kijase. A jak tenká je hranice mezi nějakou volnou inspirací, nějakým cizím dílem, když hmm. mluvíme o tom množství naposlouchané hudby? a kde je třeba už nějaké vědomé kopírování nějakých hudebních motivů. No, to je taková srandovní věc. Když dělám třeba něco na zakázku, což není deska téhle kapely, to si nikdo neobjednal, ale když dělám něco na zakázku, tak říkám těm lidem, hele, řekni mi, pošli mi, co chceš, abych udělal. Úplně to, co máš rád. Jo. A já to udělám, takže jsem jako tak nešikovný, že to, že to nikdo nepozná, tu inspiraci v tom. Jo. Když mě pošleš, že chceš napodobit tady hudbu z Twin Peaks, tak to, co ze mě vyleze, to, to se to vám někdo jako identifikuje potom. Takže já mám tu výhodu, že to nedokážu skopírovat tak dobře, aby se to profláklo. 41 minut vyjde jako CD, digitálně i jako vinyl. Jak budou vypadat ty večery, kde se bude křtít v prosinci v Pražském paláci Akropoli? nebo v brněnské staré pekárně. Ano. No, no. V prosinci budeme v Akropoli křtít z hosty, to bude moc fajn, protože tam jednak přijde Peťa Nikl, který bude performovat a něco zpívat. Pak tam přijde Marek Dloubrava, kamarád, který si zaspívá jednu písničku naši, my zahráme jednu jeho. A ještě tam taky bude zpěvačka Květách, která s náma udělala jeden single před asi půl rokem a ta zase má úplně jinou energii, to bude hezký. A v Brně to je úplně opak, to je Akropole, tam je klub Stará pekárna, který zase je, jako je dost malý, čímž dává člověku pocit, jako že vyprodal klub, protože je tak zhruba přibližně velký jako tohle studio. Ale je tam těsný kontakt mezi hudebníky a publikem a v tom je fakt velká síla. Tak to, my to děláme každý rok, každý rok na Vánoce hrajeme ve Staré pekárně, tak tentokrát to vychází takže to bude i křest. 12. prosince. Ka Kapela Květy, tedy poktínové album v prosinci. Na co ale nemusíte čekat tak dlouho, je dnešní večerní koncert. Ano. Martin Kišperský bude hrát v Pražské čítárně Unijazzu. Sám s čím? Budeme nejdřív dělat support před kapelu společně s Aničkou Háblovou, zahrajeme naše repové písně a potom nastoupí Martina Trchová s kapelou, jejíž jsem součástí výjimečně, protože jsem Martině produkoval a aranžoval desku a dneska se bude křtít v čítárně Unijezu její album 90% štěstí, takže to bude velký štěstí pro mě a doufám, aspoň 90% příchozích. Samé křty a hudební zážitky teď na podzim. Martin Kišperský, frontman skupiny Květy, mluvil ale především o Albu 41 minut, které vyjde už tuto neděli. Děkujeme, že jste si udělal cestu na Vltavu. Hezký den. Já děkuji za hezký ráno. Hezký den.